Čau ty lidi, zdraví vás. Jena 1550 mýho prvního videa z GTA 5 Blbiny. Jak už vyplývá z názvu Blbiny. Takže, kam bychom si třeba teď zašli? Tak. Půjdem třeba na letiště. Jojo. Tak a jedem. Jo, vlastně. Sakra. Promiňte, že jsem nejel. Já jsem teď před chvilkou hrál War Thunder. Promiňte mi to. Já jsem War Thunder zvyklý je joystick end of scene. A ne R2, R1. Tak. Čas, vlastně musím dát ještě point na to letiště. Tak. Na letiště obrátíme to a jeden. A těch blbin bychom udělali pár. Jo lidi? Tak, jak jsem říkal, jedem na to letiště s touhle kraxnou a nevím proč. Bylo to první auto, které mě napadlo. Tak jeden. Mě nikdy nechytíte fízlové. Jeden. Jojo, Kubo, můžete načet před PlayStation. A jeden, promiňte, já se tady povídám s kámošem. Za to šuška nějakou tamto. Tady povídám s kámošem. Tak jeden. Pozor. Tak. Zatroubíme si, zapnem světla, vypnem. Tak. Co mi za rádio? To je blbý rádio, ne? Pro mě je teda nejlepší non-stop pop. Tut. Sorry. Tak. Jedem. Promiňte, já teď přijdu něco udělat. Tak. Ale a už můžeme jet. Jeno. Stopni. Ne. Jdi, jedem na letiště. Tutut. Tak. Tak. Pozor. Pardon. Něco nedal. Jsem čist jako tak jedem. Tak. No tak jsme to mohli otočit, ale pojedem dál. Tak. Jedem. Trošku se tam zařadíme s tankem. A jedem! Sakra, jsem nebyl rozjetej. Tak. Jeden. Hodný chlapík. Jedem. Sokro! Jak jsem byl prospěl. Tak. Naplý pecky s tímhle křápem. Který zko nejezdí. Čum. Tak. A jdu do... podle počtu lajků by se natočil třeba další blbiny, potom by se natočil třeba s Ivlov. Tak. Tady zastavíme. Jako pravý něco. Tak. A jeden s tankem, tutut. Odpalíme to auto. Už to není. Tady ty věci tak rychle mizí v GTAčku. Tutu. To je zvláštní. Když jsem byl menší, myslel jsem, že tanky neumí troubit, ale tady v GTA umí troubit. Tady umí troubit všechno prostě. Netrefil.
Trefil. Trefil. Tak ne? Aha. Tak už jsem nějak vyšel to. To to nebylo. Bum. Takhle se otevírá brána, dámy a pánové. Takhle vyjíždím. Tutut. Pop. Trefil jsem ho. No, tak nejsem mistr střelec. Jo, já si pamatuju, jak jsem tady na to jednou chtěl najet a s tankem. Tank se mi nějak poněkud převrátil a vybuch. Normální, to jsem prostě normální já. Jasně, že se netrefím, to jsem celý já. Jasně, že se netrefím, jasně, jasně, to musí být na ten taxi. To musíte být na mě tak zlý. Tak. Půjdeme se podívat domů. Dun, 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 dun. Tak. Pozor. Jedu. Je, jsem to srazil. Tak. Si dám vejpůj domů. A nakonec bychom třeba byli tu na... Nightbank. To by byl asi konec dnešního videa. Tak pozor, lidi, projíždí tady tank. Sakra, to hustý. Dím se, že to neprasklo. No, ale to jsou hold. To je prostě hold GTA. Je tady všech, je, tady je všechno prostě nezničitelný. Tak, pozor. Projíždí tady tank. Nechal, proč to lidi pořád toto? A teď si víc zažádíme. A já chci, aby jel. Jo, to se mi to povedlo. Mě baví, když koukněte se, jak to auto úplně letí. Podívejte se na to. Na tu krásu. Na tu. Už nevím, co k tomu říct. To mě dohání k slzám. Jedzám. Uděláme cestu, mě nebudete otravovat. Kde mám tank? Tak. Jeden domů s tankem, normální věc. Pozor, já jsem mě netrefil. Už jsem se do něj trefil. Jsem se to střelec. Musím dopilovat. Mě nebudete dělat zábranu. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Jak jsem ten tank protočil? Jsem dal breakdance s tankem. To je krutý, dělat s tankem breakdance. To je hodně krutý. Vám to já musím říct, lidi. To je hodně krutý dělat s tankem breakdance. Jo a promiňte, že tak ty věty opakuju, že moc nevím, co by jsem říkal do toho videa, jak takhle hraju. Tak. A jeden. Já se poklidním občan. Tohoto. Města. Breakdance! Sakra. Jak tady všechno hoří, aspoň to tady má osvětlení. Bum! Teď do nich nebudem střílet, co mi zastaví lampa. Teda strom. Tady zvláštní je, že vás nezastaví lampa, ale zastaví vás strom. Třeba i s tankem vás zastaví strom. A teď nevím, co jsem to opakoval. Podle počtu lajků, já říkal, bude další video. A dole do komentářů mi můžete napsat, aby bylo třeba z nějak, třeba z hry Evolve, jestli to znáte. Když tak se podívejte na YouTube, co je to za hru. Tak, za chvilku budem doma a tam něco provedu. Jeden, pozor,
než dojedu domů, tak se vezmu helikoptéru. Jedem. Tutut, já nic neudělám. Pozor. Tak, tady vyčistit silnici. Drift s tankem. No tak. A tohle. Pojedeme nahoru. Tak, jedem. Tam bere všechno. Jak vidíte. Mě nikdy nechytíte. Pardon. Tak jedem. Vy to přejede to. Tak no. Jsem všel bez stát. To už musí tank přejet. Tak takhle se otáčí. Tak jsme nahoře. Ten mě podjel. Vstupu z tanku. A vezme si nějaký větší kalibr. No tak mě zabili. Tak, co bychom si teď vzali, lidi? Tak půjdeme asi na to mizbank, kde ukončím video. Kde vám ukážu moje střelecké schopnosti Heavy Sniper. Tak. Jsem poklidný americký občan této země. Hele, kámo, půjčíš mi svý auto? Moje popravně, teda kámoško, díky! A jeden, proč mu teď najít mizbank? Se vždycky hledá tak špatně. Co je hezký auto a co tam poslouchá, sválně. Tak, pustíme si Rebel Radio! Já jsem Rebel. Rebel to má rádušky. Jíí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 
Aha, já jsem nevšiml, já se díval někam jinam. To má nepozorný říč lidi, že jo? Tady je Maze Bank. Tak, jak to? 1, 2, tak 1, 2, 3. Pojď mi tam musit projet. Tak, teď už tady musí být. No konečně. Nechápu, proč jsem... Já už vím proč, já jsem to dělal špatně. Okay. A jdem na Maze Bank. Anebo se chcete poletět z helikopteru. Anebo s velkým jumpem. Já vím, co teď uděláme. Tak. V toho se nevšímejte. Tak. Jsou na letiště. Letíme, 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 letíme. Tak. Bum. A letíme na letiště. A uvidíme, co chci udělat. Sebojme si něco, který se mi možná nepovede. No ale tam s tím se mi možná může pomoct. Uvidíte, co to bude. Tady přistaneme na letišti. Letí.